Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního prvního videa s Ondrou. Ahoj. No a dneska tady máme první díl našeho serveru z Minecraftu. Je to náš nový YouTube kanál, takže poprosil bych odběr a like. No a mám tady blbě daný mikrofon, takže to je skvělé. No a my vás vítáme teda u našeho prvního dílu z Minecraftu. Doufám, že se vám tato epizoda bude mega líbit a pokud jo, tak tady nezapomeňte hodit like a odběr. No a jdeme na to. Tak my jsme skončili, omlouváme se vám za to, že jsme to nezačali natáčet dřív, tady tyto epizody. Protože jsme ještě nebyli rozhodnutí, zda si vytvoříme nový YouTube kanál nebo ne, tak teď dneska jsme se rozhodli, no a máte tady první díl. Takže Andurku Bramburku, co by si k tomu řekl ty? Že jste úplně nadšený z tohohle, konečně. Jo. No a bohužel, kámo. A točíte na krásný server. No a máme tady náš server prostě. Teda můj server a Ondra taky dostal příslušenství k tomuto serveru. Takže doufám, že se vám toto fakt bude líbit a jdeme na to. No my jsme skončili, tady toto bude taková uvítací epizoda na našem kanále, tady toho moc dneska neuděláme. No bude to spíš taková povídací epizoda s Andurkem Bramburkem. Řekneme si něco o nás a tak. Takže doufám, že se vám fakt tato epizoda bude velmi líbit, no a... Takže co by si k tomu řekl ty, Ondro? No, já bych to tady udělal, já bych začal třeba prohlídkou. Já bych taky ukázal naši prohlídku. Já bych taky udělal teďka prohlídku asi, no takže začneme. Toto je takové provizorní panství, co jsme si tady jako postavili, není to nic extra. Prostě se nám líbilo tady toto. Ondro, pojď sem, prosím tě. No a už jsme tady měli pillagery, které jsme úspěšně zabili, takže máme vlajku, bohužel. Jakože už jsme začali celkem pozdě to natáčet, protože už máme jako skoro všichni full dia. A tak no. Takže tady máte naši bránu ze dřeva, samozřejmě jak jinak. No a takže tak no. Jdeme dál. Tady máme ten plot jakoby udělaný s listí, protože jsem to viděl u spousta youtuberů a mega zkusil a vypadá to mega dobře. No Ondro, a co by si nám tady ty teďka ukázal? No, to je náš krásný domeček, ne? No a tady máme náš velkolepý dům, který jsme stavili tak aspoň vole 30 hodin. No takže tak. To je takový provizorní baráček. A co tady máme dál? No a potom jsme si tady zasadili plno jakože stromů. Máme tady provizorní farmu, máme už všichni koně. Takže tak, no možná budou vycházet i streamy, pokud dáme 50 subs. No to nevím, jestli se povede. Zatím. Prosím, dejte ten odběr. My tady můžeme si streamovat, prosím. Ondrášek chce streamovat, kámo, vidíte? Dejte odběr. No a máme tady potom tajnou skrýž, kde jsme původně měli spát, ale nakonec... Ondřej! Já jsem ti říkal, že to tady máš spravit. No, máme tady naši skrýž, nebo jako od bráchy skrýž, ten tady taky hraje. Tady to jsou moje diamanty. No a tady kámo spali předtím ti borci a ještě tady budou spát. No tady je taková spíš uvítací, jakože, chápete, doufám. A ty vole, já neumím mluvit. No, takové uvítací video prostě. Na uvedení. Pořádně je tady proveď. Takže, jak už Marek řekl, tak, už tady hrajeme už pár dní v Minecraftě, teď máme ty diamantové věci,
Já řeknu přesně, kolik dní v Minecraftu máme odehráno. Kamo, já mám takovou tu malou klávesnici, tu 60%, a já vždycky musím zmáčknout to FN, kamo. Kde najdu dny, kamo, já jsem úplně idiot, víte. Fuj. Kde mám dny? Počkej, jsou tady vůbec dny? 150, 180 FPS. Kurci, jak dlouho tady máme těch dní? Prostě pár dní tady máme nahráno a nevím, proč tady jsou. Já je nemůžu najít, ale tak prostě máme tady každý pár dní nahráno. A tak. Minimálně 10, 15 dní. Každý tady má nahráno jinak, my s Ondrou tady máme nahráno jedni z nejvíc. No, díky tomu jsme postavili tady tento krásný. My jsme tady postavili snad všechno. Ondro, pojď mi pomoct, prosím tě tady udělat ten sklad, jakože ho vylepšit, ať tady máme třeba dřevo a tak. No, takže to bychom měli a prvně se jdeme vyspat. Točit setup tour. Jakože good. Cože? To by bylo fakt dobrý, jako. Mohli bychom udělat menší setup tour můj. No a my se jdeme podívat, jak tady budeme pokračovat, no. Ondro, když tak tomu něco můžeš jako říct ještě, jestli budeš chtít, protože je to takové uvítací video. Já samozřejmě jsem youtuber, už dlouho. Ondro, řekni mu, jak se jmenuje můj starší kanál, já tam natáčím tam fotbal, takže určitě se běžte podívat na můj druhý kanál. Fakt, dejte odběr, prosím, i na ten druhý kanál, pokud se někdo dostane jenom tady na ten a na ten druhý ne, tak prosím dejte odběr i na ten druhý, vole, já fakt neumím mluvit. No, takže tak. Co tady obchodníku, co tady děláš? Doufáme, že se vám fakt jako tento kanál bude líbit a zanechte tady odběr. Pokud jako nenutím vás. Ale fakt bychom chtěli dosáhnout těch 50 odběratelů, ať můžeme hlavně streamovat, protože já jsem takovej na tom druhém kanálu, že prostě furt bych streamoval to Fonko a tak a prostě já tam streamuju když tak Fonko, takže koho by zajímalo Fonko třeba i, tak běžte na můj druhý kanál. A tak no. Rádi bychom na tomhle. A já jsem, fakt mi to hraní jako chybí, když jsem si založil, když jsem potom ten kanál celý překopal, to mělo být jako původně ten můj starý kanál, prostě na Minecraft, ale já jsem zjistil, že prostě jsem neměl sledovanost, tak jsem to předělal celé na fotbal. No a hlavně jsem byl shorts youtuber, nebo jsem shorts youtuber, no a tam jsem získal ty odběratele, takže doufám, že tady to bude i těma videama, ne jenom tím, jako tam byly taky celkem slušně videa dobrý, jako přes 100 zhlédnutí a ty shorty tam měly fakt jako třeba 3000, 2000 a tak. Takže tak no. Ondra to jako klidně může potvrdit, ale prostě bylo to takhle. Ondro, co by si ty řekl ke své minulosti? No, že tohle je úplně můj první YouTube kanál s tebou. Souhlasím. Teď jsem úplně zkušený. Ale za chvilku tu zkušenost pobereš, to se neboj. Ale fakt jako nejvíc byste nás podpořili, kdybyste nám něco napsali do komentářů, co bychom třeba měli zlepšit. Já taky nejsem úplně největší profesionál v tom Minecraftu, jo. Já jsem to hrál kdysi jako furt, ale teďka už skoro vůbec. No a teďka jsem zase začal, takže tak no. No ale fakt doufáme, že se vám naše videa budou líbit. Předtím jsem do té techniky investoval celkem dost peněz a furt jsem se jako přál něco technického. No a teďka bych vám klidně mohl říct přesně, co mám za věci jako k tomu počítači. Takže pokud byste chtěli setup tour, tak vám klidně ukážu, jo, jakože jsem do toho fakt trošku investoval ty peníze. Setup tour za 2 lajky. Ne, za 2 lajky, ne, za 15 odběratelů dáme setup tour. A na tomhle videu bych třeba aspoň, nevím, 2 lajky bych tady chtěl. Jo, aspoň 2 lajky. A přeposílejte ten kanál, ať máme hodně odběratelů. Samozřejmě by to nemusel být jenom kanál o Minecraftu, ale mohl by to být i kanál jako
Roblox, Fortnite by tady měl vycházet. Fonko ne, to bych zas nedával. Mohl by tady vycházet i Roblox a tak, prostě jakože skvělé videa z Robloxu a tak. Tak, Stačí těch 61 outlogů? jo, to určitě. Nebo nevím, nevím. Ale tak doufáme, že se vám fakt jako videa budou líbit a to je asi všechno z mojí strany a potom může pokračovat Ondra. Prosím, kdyby se vám video líbilo, dejte like, odběr, přepošlete to jednou kámošovi. Napište jí něco hezkého do komentářů. Nám to strašně pomůže. Fakt jako, to bude největší podpora, co nám můžete prostě dát. A prosím, ne hejt komentáře. No tak Ondro, to se tam určitě objeví nějaké hejty, ale tak to musíš čekat, když si založíš YouTube kanál, nebo chápete prostě, borci. Proto je o to prosím. No a toto bude jako kdybyste někdo neviděli náš sklad potom. No a já se tady snažím udělat nějaké hezčí schodiště a vůbec mi to nejde zatím, jakože vůbec. Bum. Já nevím, jestli to vůbec bude vypadat dobře. Unikneme koutek. Mám tady pro tebe ty neopracované outlogy. Dávej, 62. dropni mi to všechno. Přesně OK, jsou. já ti taky dám nějaké, ať můžeš tam taky dávat. Já nevím, třeba tolik. A prostě to jenom takhle dávej, chápeš. Chápu. A jo, to bude vypadat hezky, kámo. No takže a tohle by bylo pro dnešní video asi všechno. Doufám, že se vám líbilo, bylo to takové uvítací video. Takže tak no a zatím čau.